Tak jsem vytáhl ten střed turba, rozebral jsem ho. Tady jsou lopatky. Tady něco se tam stalo, ale jsou pěkně prostě rozjebaný. No tady vidět, jak to vypadá. Tady nějaká ta podložka nebo něco, co to je. Nevím, k čemu to tam je, ale určitě to nemá být takhle na volno, že to tam bude chrastit, lítat. Další věc je, jak já jsem to rozebral, tak jsem zjistil vlastně, že jak je tady ta osička, tak mi to tak lítá zhruba, já nevím, milimetr dohromady. Jo, ty lopatky, jak jsou tady, tak prostě vidět, jak se to hýbe. Což ložiska jsou taky nějaký mrtvý. A je ten korpus ten dobrý. Vyhřivý klapky vyčištěný. Podařilo se mi samozřejmě ztratit tady tuhle tu podložku, ložisko, to je spíš nějaký kruzní ložisko. Spadlo mi do motoru, naštěstí jsem ho dneska našel, takže dobrý, když by to někdo rozebíral, dejte si bacha. Fakt se to takhle blbě vytahuje, že jo, je to dává nahoru, že to tam drží prostě. Tady ta podložka, která je v podstatě, kdyby z druhé strany na tom leží, že vlastně ty věřivé klapky jezdí tady po té ploše, jo, tak je vidět, jak je tady ta stopa na omak, je taková vystoupla, nevím, pár stoveček, prostě to tam je. To vezmu do práce, pokud si zkusil slapovat, když to bude menší o pár stovek, to ničemu nevadí. To stejně to vymezují tady tyhle ty podložky, které jsou vlastně nasazeny takhle na tom šroubku. Teda zajedu koupit tady ty šroubky nerezový, jestli to bude Imbus nebo Torx, je mi to jedno, je to M3, teda M4, závit. Protože se mi tam samozřejmě zalomil tady ten jeden, ten nešel vytáhnout, se ho prostě ukroutil. Takže to zajedu koupit nový, koupím stejnou délku, vezmu si to sebou. Objednal jsem si jenom tady ten střed, objednal jsem celý turbo. Ten střed stojí nějakých 3500 s dopravou 3,7. Kluci, co to repasujou, tak já to chci 6,5, 6 tisíc, od 6 do 7 tisíc. V podstatě podle mě jenom prostě opískou ten střed, tady tohle z toho vymění lopatky, ložiska, vyváží to a nechají to tak. Jako seženou si nějaký náhradní díly, já jsem to neřešil, tohle jste za 3500 a furt je to lepší, jak nový turbo, který stojí, já nevím, 18, 20 tisíc a repas za 6, tak si vyměníme tady tohle z toho. A měl by to být dobrý. Zítra akorát odvrtám ten šroubek, který tam mám zalomený. Snad to půjde, bude to nějaký pruser. Je to M4, taková malá svině. Vidíme. Zítra bych to mohl dát dohromady. Tak počkáme, až to dojde a bude to v cajku. Tak to by přišlo, super. Bo turbo. Střed toho turba. To je dokonce nějaká zkouška, certifikát. Super. Jedno těsnění, druhé těsnění, třetí těsnění. Paráda. Jedna věc. A je tady. Pěkně zakonzervovaný. Super. Paráda, vypadá pěkně. Úplně lahoučce se točí. Tady ta podložka, co jsem říkal, že nevím, jestli může být na volno, tak je na volno taky od toho originálu. Akorát teda to tam asi bude jakože vymezovat nějakou, když se to tam nasadí, tak se to asi zapře o ten, asi se to opře o tady to čelo, nebo zasune, protože tady nějaký, nevím, netuším. A asi to funguje. Nevím, dneska hodl tam jenom ten šroubek zalomený. Protáhnu závity. To bude všechno dneska, protože nemám koupený šroubky, musím koupit zítra.
krásně hladoučký Mr. Proper. Tady se mi podařilo udělat závit. Vrta ten šroubek, uvidím nějak, je to trošičku mimo, snad to ty závity poberou. Budu to zkusit, uvidíme, jestli tam bude sedět, mělo by. No. Jsem si nechal udělat přípravek na rezy, který je sice trošičku mimo, ale mělo by to tam sedět, tam je pár desetinek. Tady jsem zkusil přípravek na třetí sklárně, akorát, že je to fakt měkký, takže se to takhle prostě vzalo úplně mimo, to nedrží, protože to tam nefunguje. A i to mi celkem bodlo.
ten mazací šroubek na přívodu do turba. Doufám, že ho ve Fordu budou mít, nebo někde jinde. No, unava materiálu je svině. Jsem zlomil tady ten šroubek. Tak jsem si udělal druhej. Není to šestihrán, je to Imbus. M8, to je standardní šroubek. Vyvrtal jsem dírku, si nechal vyvrtat druhou dírku. Bude to pěkně fungovat, olej tam poteče do turba, takže není problém. Super. Jsem to rád hromady.